budoucnost dopravy nebo jen předražená služba, která zabírá parkovací místa v Praze? Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když dáte našemu kanálu odběr. Děkujeme! V tomto videu se budeme věnovat carsharingu v Praze. Já osobně nemám auto už 4 roky. Celou tu dobu využívám v Praze carsharing a to poměrně dost. Jednak auto potřebuji pravidelně kvůli práci, ale také jako otec rodiny a často jsme na dovolené po Evropě. Carsharing mám proto skutečně vyzkoušený a tak vám dnes ukážu ty 4 největší carsharingové služby v Praze a jejich výhody a nevýhody. Než se ale do toho pustíme, tak vám řeknu, co mám na carsharingu skutečně rád. Je to jedním slovem bezstarostné. Nemusím řešit parkování, opravy, pojistku, dálniční známku, výměnu pneumatik nebo automyčku. A nákladově to vyjde při nejhorším, stejně jako vlastní auto. A tak je dost možné, že už vlastní auto nikdy mít nebudu. Leda, že bych se odstěhoval mimo Prahu, ale na to mám toto město až moc rád, stejně jako vy. Tak pojďme na to. Jsme právě u mě v kanceláři v centru Prahy a potřebujeme se co nejrychleji dostat na Petřiny, kde máme nový byt na prodej. K tomu je ideální služba, která má spousty aut v centru, a to je GreenGo. Přes aplikaci si najdeme nejbližší auto, je tady kousek v ulici Ostrovní. Tato služba má jen malá elektrická autíčka. Velikost auta je do centra ideální, zároveň jsou na silnici elektrický autíčka docela hbitý. Nemám ale rád focení auta při začátku a také při ukončení jízdy. Potřebuju se rychle někam dostat, ne ho tady 5 minut fotit. Také je podle mě tato služba docela drahá, to uvidíme na finálním účtu po skončení jízdy. Dorazili jsme na Petřiny a za těch 27 minut jízdy a 11 kilometrů jsme dali celkem 213 korun. Pojďme se společně podívat na ten byt. Zatím ho na prodej připravujeme, tudíž ho neuvidíte na žádném webu a vy ho máte možnost teď vidět jako první. Ale pokud byste o toto 3KKčko měli zájem, dejte mi vědět a já vám ho rád osobně ukážu. Za chvíli mám schůzku na proseku a pro přesun využiji Car4Way. Tuto službu využívám o něco častěji, má totiž hodně aut. Zpravidla je najdete hned za rohem. Auta jsou to dobře vybavená a můžete si vybrat z různých typů a velikostí od Fabie po Octavii nebo dodávku. Vyzvednutí auta je dost jednoduché. Jen přiložíte kartu a je to. Cena služby se pak odvíjí od vybraného auta. Využít můžete také různé hodinové a kilometrové balíčky. My pro náš srovnávací test vybereme základní minutový tarif. Tak za 38-minutovou jízdu jsme zaplatili 285 korun. Další schůzku máme v Kobylisích a k přejezdu tentokrát využijeme Anytime. Aut mají také spousty, díky čemuž je najdete zpravidla blízko místa, kde zrovna jste. Tato služba má k dispozici jen hybridní Toyoty, za to můžete vždy v době výpůjčky parkovat v rámci modrých zón, protože od města mají povolení. Zase ale musíte při ukončení jízdy podstoupit fotografování auta. To je zase na můj vkus poměrně otrava. Tak za 23 minut a 3 kilometry jsme dali 197 korun. Poslední službou, kterou si dnes ukážeme, je méně známá, za to dost užitečná. A jo, tu využívám primárně na dlouhé cesty, protože na ně je mnohem výhodnější než všechny předešlé služby. A také nevadí, že nemá tolik aut, protože na dlouhou cestu jsem ochoten si pro auto pár stanic tramvají dojet. Nevýhodou je ale standard auta. Zatím mají v nabídce jen Fabii se slabším motorem. My jsme AJO vyzkoušeli pro cestu na pozdní oběd až za město do Klecan
do restaurace Farm Table. Vaří tu skvěle z prvotřídních surovin. No, úžasný. Tak za 3 hodiny půjčení a 24 ujetých kilometrů jsme zaplatili celkem 283 korun. A co na car sharing? Říkáte vy, je to podle vás služba budoucnosti nebo je výhodnější mít vlastní auto? Napište mi to do komentářů. Podle mě má car sharing smysl, pokud auto nepotřebujete často na dlouhé cesty, například pokud jste obchodní zástupce nebo máte chalupu. Ve všech ostatních případech mi přijde, že mít auto v Praze je zbytečné, obzvláště když máme tak skvělou městskou dopravu. A mimochodem, když už jsme u MHD, tak pokud vás zaujalo toto video, můžete se podívat na video, které jsme natočili o historii pražského metra. Odkaz na něj najdete dole v popisku pod videem. Mrkněte se. Na tomto kanále pro vás připravujeme každý týden nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.